dámy a pánové, já vás vítám na závěrečném koncertě přehlídky sborové s názvem Olomouc zpívá. Celkově na třech koncertech vystoupilo 12 sborů, z toho 4 dětské sbory, jeden mládežnický sbor a dále sbory smíšené. Bohužel vzhledem k onemocnění pana sbormistra Jana Gottwalda jsme včera přišli o vystoupení svatokopeckého chrámového sboru a stejně tak dnes neuslyšíme mužský pěvecký sbor Křížkovský. Ale stále nás čekají tři krásná vystoupení v podání dnešních sborů. A já bych touto cestou chtěla poděkovat především Základní umělecké škole Campanella Olomouc za spolupráci a potom také statutárnímu městu Olomouc za podporu a všem partnerům vůbec, kteří se na akci podíleli. Ale děkuji především všem sborům, které na přehlídce vystoupili. A nyní už předám slovo Lence a vám přeji příjemný poslech. Thank you.
my se vám strašně omlouváme, ale my máme změnu programu. My jsme slyšeli, když jsme si namysleli náš program, že Ubi Caritas už zpíval sbor včera, tak my nechceme opakovat to, co již zaznělo. A naskytla se nám taková krásná příležitost. Naše solistka, novopečená, čtyřnásobná maminka, si dovolila úplně s malinkým miminkem že zpíváme i takový jako poprokový a jazzový repertoár, tak přece jenom jsme si říkali, že měli bychom dostat i tomuto žánru. Duška Svozilová bude zpívat solo s Tomášem Grefem, s Baruchou Mlynářovou, Adámek Šudík tady zůstane u čela a ještě Roman Mlynář, můj syn, nás trošku podpoří rytmicky. Písnička se jmenuje Say Something, všichni znáte. Jo, a já jsem chtěla říct důležitou věc, že si strašně vážím toho, že Věruška na ten koncert přijela, až bych tímto chtěla poděkovat za všechny sbormistry, jestli mi to teda dovolíte, vy všichni ostatní, vlastně všem našim zpěvákům, že my bychom bez nich nebyli a všichni naši zpěváci jsou úžasní, tak my jim děkujeme. Yeah.
Oh, happy day, he told me how.
Thank you.